Namo Vishnupadaya Krishna Preshtaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Niti Namine Namaste Saraswate Deve Gauravani Prachayine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Dishatarine Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Jaum Vishnupad Paramahamsa Pravrajikacharya Stottarashata Shri Srimad Srila Abhay Charan Vinda Bhakti-yoga Swami Maharaj Srila Prabhupada Ki Jaum Vishnupad Paramahamsa Pravrajikacharya Stottarashata Shri Srimad Srila Bhakti-siddhanta Saraswati Goswami Maharaj Srila Prabhupada Ki Jai Ananta Koti Vaishnavrinda Ki Jai Namacharya Shri Haridas Thakur Ki Jai Prem se kaho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sadvaita Gadadhara Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Ki Jai Jai Shri Radha Krishna Gopa Gopinath Shyama Kunda Radha Kunda Giri Govardhan Ki Jai Srila Prabhupada Ki Jai Nitai Gaur Pramanandi Hari Hari Bol. All glorious assembled devotees Hare Krishna. All glorious assembled devotees Hare Krishna. All glorious assembled devotees Hare Krishna. All glorious to Shri Guru and Shri Gauranga. All glorious to Srila Prabhupada.
Namo Vishnu Padaya Krishna Pashtaputari Shrimati Nandotsava Namine. Namo Vishnu Padaya Krishna Pashtaputari Shrimati Bhakti-yoga Swamiti Namine. Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharane Nirvishesha Shunyavadi Pashchatabdi Shatarane. Hare Krishna. These are children outside? Yeah. Může to někdo trošku sklidnit, ten koncert? Yes. Hare Krishna. Hare Krishna. So, I will point out some specific characteristic of Srila Prabhupada which I found very, very important also for ourselves. Já teďka budu poukazovat na určité vlastnosti a charakteristiky Srily Prabhupády, které považuji za důležité a i pro nás, pro všechny. And I will also connect this his characteristics to our Grihastha seminar, because we maybe not point out something which is very important. A trošku to spojím i s tím seminářem, co jsme měli pro Grihasty, protože jsme možná nezmínili některé důležité body. One of very important features of Srila Prabhupada was his eagerness and dedication. Jedna z takových velice důležitých charakteristik Srily Prabhupády byla jeho dychtivost a taková zavázanost, odezdání. It is described even before he came to the West, and even before he became a sannyasi, he regularly was going to Shantipur to Advaita Bhavan, and he was really fervently praying all alone there for Advaita's Prabhu's mercy, that he can fulfill the order of his spiritual master. A je jako potvrzeno, že Srila Prabhupada ještě předtím, než odjel na západ a v těch dobách jezdíval často do Shantipuru a do Advaita Bhavanu a modlil se k Advaita Acharyovi velice intenzivně a upřímně, aby mohl naplnit tu misi rozšířit vědomí Kršny na západě. Even before he took sannyas. A bylo to i dokonce předtím, než přijal sannyas. And because the Advaita Acharya was the one who attracted Lord Chaitanya to this world. Protože Advaita Acharya byla osoba, která vlastně tomuto světu přinesla Pána Chaitanya. So he also wanted to give the message of Lord Chaitanya to the whole world according to his spiritual master's desire. A on taky chtěl představit Pána Chaitanya celému světu na základě touhy jeho duchovního mistra. And there was this keeper of this place, and he never spoke a word with Srila Prabhupada. There was Keeper. Keeper, okay. Tam byl někdo, kdo tam měl to místo na starost a nikdy se Srila Prabhupádou nemluvil. He just saw him very often, how Prabhupada all alone fervently praised something, but he didn't dare to ask him anything. A jenom ho často vydávali, tam přicházel a velice intenzivně se tam modlil, ale neodvážil se ho na něco ptát. And then Srila Prabhupada disappeared and didn't appear there anymore. A pak Srila Prabhupada pro něj zmizel a už se tam víckrát neobjevil. And after quite a long time, he again appeared, but this time he was in sannyas dress. A po nějaké docela dlouhé době se Srila Prabhupada tam znovu ukázal, ale tentokrát už přišel jako sannyasi. And he was again fervently praying for something. A zase se velice intenzivně o něco modlil. And then this
a person came to Srila Prabhupada and humbly asked him, what is he praying for? A pak k němu tento člověk přišel a pokorně se ho zeptal, o co se vlastně modlí. And Prabhupada said that his Guru Maharaj gave him some impossible instruction. A Srila Prabhupada mu řekl, že jeho Guru Maharaj mu dal jeden takový nemožný úkol. And that he is praying for mercy that he can fulfill his desire. Takže on se modlí o jeho milost, aby mohl, nebo tady modlí o milost, aby mohl naplnit jeho touhu. And before we continue this story, we'll go to another place in Vrindavan, where Prabhupada lived in Radha, what was Govinda? No. What is this place? The first one or second one? Damodar? Radha Damodar place, where are the samadhis of Rupa and Sanatana Goswami, I think. Takže ještě než budeme pokračovat s tímto příběhem, tak se ještě přesuneme do Vrindavanu, kde Srila Prabhupada žil v Radha Damodar mandiru. Yes, and then one, I think he was also brahmachari in some neighboring temple. He couldn't sleep during the night because someone was always calling something. A tam byl nějaký brahmachari, zase z nějakého vedlejšího chrámu, který nemohl v noci pořádně spát, protože tam někdo v noci pořád něco volal. And he was too tired to bother about it, and he didn't go to look what it is. A byl příliš unaven na to, aby to nějak řešil, a šel se dívat, co se vlastně děje. But once there was a full moon and he couldn't sleep, and of course this voice was heard again. A jednou tam byl úplněk a on nemohl spát a zase slyšel ten hlas. And he went to see what is going on. A šel se teda podívat, co se děje. And he saw Prabhupada, how he was sweeping the floor in front of samadhi of Rupa Goswami and crying, Rupa, Rupa, Rupa. A viděl Prabhupádu, jak zametal před samádhy Rupy Goswamiho a přitom tak jako naříkal Rupa, Rupa. He was calling Rupa Goswami's mercy. Tak to vyvolával milost Rupy Goswamiho. And these Indian brooms are not like Western brooms. A ta indická košťata jsou jiná než západní košťata. Because Western brooms have long handles and so we stand and sweep. My máme takové dlouhé rukojeti a přitom tak pěkně stojíme rovně a zametáme. But these Indian brooms are extremely short, so you have to bow down. A ty indická košťata jsou velice krátká, takže se přitom musíte sklonit. So he was bowing down and sweeping and crying for Rupa Goswami's mercy. Se tam tato klaněl, zametal a žádal si milost Rupy Goswami. Of course, this example should be also used as far as possible by us. A tohoto příkladu tam bychom měli použít co nejvíce můžeme i my. Because we should realize how completely helpless we are. Měli bychom si uvědomit, jak jsme úplně bezmocní. How can we assist Prabhupada even? Jak vůbec můžeme Prabhupádovi asistovat? We need his mercy for this. Na to potřebujeme jeho milost. And not just his mercy, but also the mercy of those who received his mercy. A nejenom jeho milost, ale taky milost těch, kteří jeho milost získali. So we should always also show this eagerness to receive mercy, that we can be at least to some degree helpful in this mission. A my bychom měli projevit tady tuto dychtivost, získat milost, abychom mohli aspoň nějakým způsobem přispět tady této misi.
because we emphasized how important it is that every one of us, even mothers and children, should have mission in life. A my jsme zdůrazňovali, jak je důležité pro všechny z nás, dokonce i pro matky a pro děti, mít v životě misi. Without mission, we are dead. Bez mise jsme mrtví. Yes, because we live just for eating, sleeping, mating and defending. Protože pak žijeme jenom pro jezení, spaní, rozmnožování se a obranu. There is nothing else in this world. Protože v tomhle světě nic jiného neexistuje. So we need really focused mission in life if we want to be alive. Takže my potřebujeme velice takovou koncentrovanou misi v životě, abychom mohli vůbec o sobě uvažovat, že jsme živí. And every day we should meditate how to fulfill our mission. A každý den bychom měli meditovat, jak tuto svoji misi naplnit. But without mercy of Srila Prabhupada and other acharyas, we can never fulfill any mission at all. A bez milosti áčáriů a Šrily Prabhupády my nikdy tuto misi nemůžeme naplnit. Yes. So for this purpose, I would like to read and discuss Srila Prabhupada's poem, Markine Bhagavata-dharma, which was written on 18th September 1965 when this Jaladuta came to Boston Harbor, and he was first time sowing America. A já bych tady rád citoval tu Markine Bhagavata-dharmu od Srily Prabhupády, kterou napsal, když Jaladuta vlastně poprvé přistála v Americe, a bylo to 18. září 1965. Yes, and this, of course, his mood is very instructive, and we should imbibe it. A ta jeho nálada, kterou tam projevuje, je velice poučná a my bychom ji měli také přijmout. I will not read Bengali verses, I'll just read translations because I believe we don't have so much time. Já nebudu číst všechny ty bengálské verše, ale budu číst rovnou překlady, protože nemáme až tolik času. So he says, "My dear Lord Krishna, you are so kind upon this useless soul, but I don't know why you have brought me here. Now you can do whatever you like with me." Můj drahý Kršno, jsi velice milostivý k této duši a já nevím ve skutečnosti, proč jsi mě sem přivedl, ale teďka si můžeš se mnou teda dělat, co chceš. So we can see how humble Prabhupada is. Vidíme, jak pokorný Srila Prabhupada je. Although we know Prabhupada as extremely forceful preacher, I když známe Prabhupádu jako extrémně silného a takového mocného kazatele, but humility doesn't mean that you bow down your head before crazy people. ale pokora totiž neznamená, že člověk skloní svoji hlavu před šílenými lidmi. But to be selfless, in fact, that one knows that he's only insignificant servant of Lord Krishna. Ale tou pokorou je, že člověk je nesobecký, že ví, že jeho jedinou pozicí je, že je bezvýznamný služebník Kršny. And we are brought in different positions in our life and we don't know why. A my jsme v životě přiváděni do různých situací, pozic a nevíme proč. And we don't know exactly what we should do. A nevíme přesně, co máme dělat. But we can pray to Krishna, why you put me in this position and how can I serve you? Ale můžeme se modlit ke Kršně. Kršno, proč jsi mě umístil do tohoto postavení a jak ti přitom můžu sloužit? Yes, because we don't have contact with someone who can advise us all the time.
Protože my nemáme kontakt s někým, kdo nám může radit pořád od rána do večera. So we should establish this connection with Krishna in our heart and ask him very humbly, how can we serve him? A proto bychom měli ustanovit tento vztah s Kršnou a velice pokorně ho prosit a žádat o to, jak mu můžeme sloužit. And of course, with our mission in mind, that we have received it also from our spiritual master and from Srila Prabhupada. A samozřejmě i máme v hlavě přitom tu misi, kterou jsme získali od duchovního mistra, od Srila Prabhupády. And in next verse he says, but I guess you have some business here, otherwise why would you bring me to this terrible place? A v dalším verši říká, předpokládám tedy, že tady máš asi nějakou práci připravenou, protože proč bys mě jinak posílal na takové hrozné místo? So Prabhupada came to a really terrible place, and I believe that these harbors are even more terrible than other parts of the city. A vidíme, že Prabhupada tady popisuje přijel na velice hrozné, ošklivé místo a věřím, že tady ty přístavy jsou ještě takový škaredější část než ten zbytek města. Because usually harbors have terrible smells and so on. A v těch přístavech jsou různé divné pachy a tak dále. So we are also put in terrible conditions, in fact. Even if it looks materially very nice, that is the sign that it is more terrible. A my jsme taky v hrozných místech. I když třeba materiálně to může vypadat moc pěkně, tak to znamená, že to je ještě horší. Yes, because if everything materially goes very smooth and nice and everything is pleasant, then we tend to become slack in our purpose. Pokud materiálně všechno pěkně jde, bez zádrhelů, všechno se daří a není žádný tlak a tak dále, tak potom máme tendenci se tak uvolnit v naší oddanosti. Yes. And he goes on in this mood. Most of the population here is covered by material modes of ignorance and passion. A říká, většina toho místa je tady pokrytá kvalitou nevědomosti a vášně. And of course we know from our lives that everyone is covered by passion and ignorance. Even ourselves, what to speak of non-devotees. A my máme zkušenost z vlastního života, že každý kolem je pokryt kvalitou vášně a nevědomosti a i my samotní, co potom říci ještě o neoddaných. Absorbed in material life, they think themselves very happy and satisfied. Ohrožení do materiálního života se považují za velice šťastné a spokojené. And I think we discussed this yesterday. That if you have some experience that people think they're happy. A myslím, že včera jsme to nějak diskutovali, že si máte zkušenost s tím, že lidi, které potkáváme venku, si myslí, že jsou šťastní. And everyone agreed that yes, he has experience with this phenomena that everyone considers himself or herself very happy and successful and so on. Každý potvrdil, že má zkušenost s tímto fenoménem, že lidi si o sobě myslí, že jsou šťastní a že se jim daří. But when we hear their talk, they always complaining. Ale jakmile začnou mluvit, tak si vždycky začnou stěžovat. So, this is just some pretense to the others, to cheat others, in fact, in also our own selves, that yes, we are happy, because this is our goal, our constitutional position, to be always happy. And so we want to present ourselves to everyone, yes, we are happy. Že to je jen taková přetvářka, kterou takovou namlouvají ostatním, že jsou velice šťastní, často to tak namlouvají i sobě, protože povahou každého živé bytosti je hledat to štěstí,
a být šťastný, tak se takto snaží ukázat každému, ano, já jsem toho dosáhl, jsem šťastný. Yes, so I achieved the goal of life, to be happy. A tak jsem dosáhl smyslu života, jsem šťastný. So since I achieved my goal, why should I hear any advice of anybody, especially from God? Když jsem tedy dosáhl tohoto svého cíle, tak proč bych si měl nechávat někým radit, zvlášť jako Bohem? Because he want to put me in misery. Protože on mě chce jenom přivodit utrpení. Yes, so it is extremely difficult to preach such a people. A to je nesmírně těžké takovému druhu lidí kázat. And Prabhupada also realizes this, and he says, and therefore they have no taste for transcendental message of Vasudeva. Prabhupada to taky takto realizuje a říká, a proto oni nemají žádnou chuť pro transcendentální poselství o Vasudevovi. And this is, as we discussed, extremely important to acquire taste for hearing Krishna Katha. A to je vlastně velice důležité, extrémně důležité, abychom rozvinuli chuť do naslouchání Krishna Katha. Otherwise, as explained by Sutta Goswami, Shrama eva hi kevalam. Everything is completely waste of time. Protože jinak, jak je řečeno, Shrama eva hi kevalam, všechno je jenom plýtvání časem. Shrama means useless labor. Shrama znamená taková zbytečná práce, která je k ničemu. And he confirms this with 3 words. Eva means certainly, and he means also indeed, certainly, and kevalam only. A vlastně potvrdil to v tom verši, že ta šrama je taková práce slovem hi jistě, nebo Eva zajisté, hi v skutku jistě a kevalam znamená jedině. So yes, the only result we have from our endeavors in life, if we don't receive this taste for hearing Krishna's message, are blisters. Takže jediný, co vlastně my získáme, když pracujeme přes ten život, děláme tolik činností, ale nerozvineme žádnou chuť pro naslouchání o Vásudevovi, tak jediný, co tím získáme, jsou puchýře na rukách. Yes. So Prabhupada's telling us, in fact, he's turning to Krishna, I do not know how they will be able to understand it. A Prabhupada nám dál říká, ve skutečnosti to říká Krishnovi, já vůbec nevím, jak budou schopni tomuto porozumět. And we can imagine in what kind of situation Prabhupada came. A můžeme si tak nějak představit, do jakého druhu situace Srila Prabhupada přišel. He came to the West where no one ever heard about Krishna before. Přišel na západ, kde nikdo nikdy předtím o Krishnovi neslyšel. And he was 70 years old. A bylo mu 70. And with no money. Neměl žádný peníze. He had 40 rupees, but no one exchanged rupees in America. Měl 40 rupií, ale nikdo nesměňoval rupie v Americe. So he was completely without anything, in fact. Byl úplně bez ničeho. The only thing he had were books. Jediné, co sebou měl, byly knížky. And these books were just first canto of Srimad Bhagavatam. A to bylo první zpěv Srimad Bhagavatam. And he relied on books all his life. A on takto závisel na svých knihách celý život. And this was also instruction of his spiritual master. Whenever you have some money, print books, as Manidhar Prabhu said. A to byl taky pokyn jeho duchovního mistra. Pokud kdykoliv získáš peníze, tak tiskni knížky. And he also stressed the books are the basis. A taky zdůrazňoval, knihy jsou základ.
And that is what we didn't stress enough in our seminar, that books are the basis. A to je něco, co jsme v tom semináři nestihli dostatečně zdůraznit, že knížky jsou základ. That means our grihastha life should be based on tattva. To znamená, že náš grihastha život měl být založen na tatvě. So we should carefully study Prabhupada's books. Proto bychom měli velice pečlivě studovat knihy Srily Prabhupády. That we can discriminate what is pure devotional service and what is mixed devotional service. Abychom dokázali rozlišit od sebe, co je čistá oddaná služba a co je smíšená oddaná služba. Because if we miss this and we don't understand clearly, we will certainly follow impure devotional service. Protože pokud tomuto jasně neporozumíme a nedokážeme to rozlišit, tak se prakticky dozajista stane, že budeme následovat proces té smíšené oddané služby. And as we discussed in our classes and lectures, many devotees cannot understand what is pure devotional service. A jak jsme si tady diskutovali, tak mnoho oddaných nedokáže rozeznat, co je čistá oddaná služba a co je smíšená. Yes, because they pray for material benefits. Protože se modlívají o materiální prospěch. And even if these benefits are in the mode of goodness, for example, health, peace, good husband or good wife, good children, they are nevertheless material desires. A i když ty předměty té modlitby jsou třeba v kvalitě dobrá, ta modlitba, že se modlí o zdraví nebo o mír, o klid, o vyrovnanost, o dobrou manželku, o zdravé děti a tak dále, tak přesto jsou to materiální žádosti. And if we don't understand that these material desires jeopardize our pure devotional service, then we miss the message of Srila Prabhupada, and we cannot ever develop pure love for Krishna. A pokud nepochopíme, že tady tyto naše touhy a přání vlastně narušují tu naši čistou oddanou službu, tak my nikdy nemůžeme pochopit a dosáhnout té čisté oddanosti nejvyššímu Pánu. So Prabhupada put so much emphasis on reading his books. Prabhupada vložil tolik důrazu na čtení jeho knížek, that we could understand what is his message. abychom opravdu porozuměli tomu, co je jeho poselství. But if we neglect our deep study, then we'll miss the point. A pokud budeme zanedbávat naše poctivé studium, tak nám unikne ta podstata. And then we can receive Krishna's causeless mercy too. We can receive Krishna's causeless mercy. Pak můžeme obdržet milost, bezpříčinnou milost Krishny, Gurua. Yes, here Prabhupada says, but I know your causeless mercy can make everything possible because you are the most expert mystic. A Prabhupada pokračuje, já vím, že tvoje bezpříčinná milost může zařídit, že se může cokoliv podařit, protože ty jsi ten nejzkušenější mystik. Yes, even though we are completely insignificant and completely unqualified for anything, especially to establish a deep loving relationship with Krishna, still, if we follow the order of our spiritual master, if we follow the order of Srila Prabhupada, and really know what is the true message of Srila Prabhupada and of Lord Chaitanya, then we can rely on causeless mercy of the most expert mystic. A my, když si můžeme uvědomit, že jsme vlastně nepodstatní a neschopní dosáhnout čehokoliv, zvláště ne rozvinutí vztahu s Kršnou, tak ale když se budeme držet pokynů duchovního učitele, pokynů Srily Prabhupády, tak toho můžeme dosáhnout, protože on je protože Kršna může způsobit tyto věci, protože je ten nejzkušenější mystik. And then Prabhupada prays because his
he cannot fathom how these people who saw him, who saw them running here and there, and completely tamasic and rajasic people, how can they understand your message? It's impossible. It seems impossible to me. Srila Prabhupada tady mluví o tom, jak tyto lidé, které tam vidí, jak tady běhají v úplném rajasu, v úplném tamasu, jak by mohli vůbec pochopit toto poselství, je mi to tvoje poselství, je mi to vůbec nechápu, jak by to mohlo být možné. But, oh Lord, I am simply praying for your mercy so that I will be able to convince them about your message. A pokračuje, ale pane, já se přesto jenom modlím o tvoji milost, abych byl schopen je přesvědčit o tvém poselství. This should be also our prayer, because as I explained, everyone should have a mission in life. A to by měla být také naše modlitba, protože jak jsme si řekli, každý by měl mít v životě misi. And mission is to spread the mission of Lord Chaitanya. A tou misí je samozřejmě rozšířit misi Pána Chaitanya. And that means that also as parents we should pray that we can convince children to be Krishna conscious. A můžeme se modlit třeba i jako rodiče, abychom byli schopni přimět a přesvědčit naše děti, aby také si byli vědomi Krishny. And so this mood should be adopted also by parents. Takže tato nálada by měla být přijata i rodičemi. Yes, and also we should base our raising our children on tattva, on Prabhupada's books. A i naše děti bychom měli vychovávat na základě té tatvy, která je prezentovaná v Prabhupádových knihách. Children can perfectly understand philosophy. They're not stupid. Děti můžou velice dobře porozumět filozofii, nejsou hloupé. They're much less stupid than adults. Často, nebo jsou daleko méně hloupí než dospělí. Because they have less filters of false ego. Protože tam mají méně filtrů toho falešného ega. And they much easier understand Lord's position. A daleko snadněji porozumí pozici Pána. This was my personal experience with whichever child I spoke about the Lord, they can easily understand. To je moje osobní zkušenost, že když jsem kdykoliv mohl mluvit s jakýmkoliv dítětem o Bohu, tak to dítě, pro něj to bylo velice snadné tomu porozumět. For example, I spoke about God with my nephews, and they were extremely interested in this theme about God. Já jsem například takto mluvil se svými synovci a oni projevili extrémní nadšení o Bohu slyšet víc. But of course, because they live in a materialistic family, later on they didn't show any interest in God anymore. Ale samozřejmě, jelikož oni žili v materialistické rodině, tak později oni neprojevovali žádný jako potom zájem o Boha. And if I would like to speak about God now with them, they're completely uninterested about. Kdybych teďka s nimi chtěl začít mluvit o Bohu, tak by neměli vůbec žádný zájem. So we can see how this false ego is preventing a person to understand even most simple things. Můžeme vidět, jak to falešné ego brání tomu člověku porozumět takovým nejjednodušším věcem. So Prabhupada understands this, of course, and so he's so much concerned how can he give this knowledge to such people. A Srila Prabhupada je si toho samozřejmě vědom a tak velice mu záleží na tom a přemýšlí nad tím, jak by mohl těmto takovým lidem předat vědomí Kršny. And he then explains, by your will this living entity came under the clutches of illusion, and if you desire, then they can be freed also. A pak říká, ale je to tvojí vůli, že oni se dostali do spáru iluze a pokud
ty si budeš přát, tak je z těch spárů můžeš taky dostat. And I wish that you may deliver them. A já si přeji, aby si je osvobodil. So we can see how merciful is pure devotee. He prays for us conditioned souls, and his desire is to for us to be delivered. So Krishna is obliged to follow desires of his devotees. No, tak vidíme, jak čistý oddaný je milostivý, jak on se modlí o to, aby mohlo být zachráněni obyčejní lidé, aby my bychom byli osvobozeni. A Krishna je potom zavázán plnit přání takových čistých oddaných. So by your mercy only they can understand your own message. Pouze tvojí milostí oni můžou porozumět tvému poselství. And then Srila Prabhupada cites quite some verses from second chapter of first canto of Srimad Bhagavatam. A potom Srila Prabhupada cituje docela dost veršů z 2. kapitoly prvního zpěvu Srimad Bhagavatam. And second chapter of first canto of Srimad Bhagavatam is extremely important. Is in fact summary of whole Srimad Bhagavatam. A 2. kapitola prvního zpěvu Srimad Bhagavatamu je nesmírně důležitá část a je to takové shrnutí celého Bhagavatamu ve skutečnosti. And in fact, all Bhagavatam after this is just explanations of these verses. Ve skutečnosti zbytek Bhagavatamu po této kapitole je jenom vysvětlení tady těchto veršů. And he explains, I will not read all these verses because it would take too much time, but in summary, he explains that if one is eager to hear about Krishna and to glorify Krishna, then Krishna is so pleased in our heart that he removes anything inauspicious. Když člověk naslouchá o Krishnovi a v srdci dychtí o naslouchání o Krishnovi, tak Krishna je s tím tak spokojen, že odstraňuje z takového srdce vše nepříznivé. And if we serve this message by hearing it and repeating it and to serve those who are bringing this message, then we can develop pure bhakti. A když my nasloucháme toto poselství a šíříme toto poselství a we serve those who sloužíme těm, kteří to poselství rozšiřují, tak pak můžeme dosáhnout čisté bhakti. And only then we can get out of the clutches of this material world. A teprve potom budeme schopni se vymanit ze spáru tohoto hmotného světa. And we can develop relationship with the Lord. A můžeme rozvinout vztah s Pánem. Yes, and of course, as we know, this is the only thing everyone is hankering for all eternity. A můžeme vidět, že tohle to je ta jediná věc, po který každý dychtí už po věčnost. So here he then explains further his concern. How can he convey this Krishna consciousness philosophy to these unfortunate people? A dál tady popisuje Srila Prabhupada, jak může předat tady tohle vznešenou filozofii těmto nešťastníkům. And he also realizes that he himself is very unfortunate, unqualified and the most fallen. A o sobě mluví jako o tom největším nešťastníkovi, úplně nekvalifikovaném a nejpokleslejším. Because if we feel that we are powerful ourselves, then we are of course in illusion. Protože pokud si myslíme, že my jsme sami mocní, tak jsme v iluzi. Because Krishna himself says in 7th chapter of Bhagavad-gita that he's Paurusham Nrishu, I'm the ability in man. A Krishna sám říká v 7. kapitole Bhagavad-gita, že on je Paurusham Nrishu, on je schopnost v člověku. So how can we claim to be qualified for anything? Jak můžeme o sobě tvrdit, že jsme kvalifikováni být už k čemukoliv? Only if we become
as we'll see later on, puppets in Lord's hands, we can do anything. Pouze když se staneme loutkami, jak bude popsáno později, loutkami v rukách nejvyššího pána, teprve potom můžeme něčeho dosáhnout. But we should allow the Lord to use us as his puppets. A měli bychom ale pánu dovolit, aby nás použil jako své loutky. Because Lord gives us insignificant free will. Protože pán nám zanechá takovou malou svobodnou vůli. And this free will is only this, if we want to be his puppets or Maya's puppets. A ta vůle je vlastně jenom ta možnost vybrat si jenom tato. Budeme loutkou v rukách pána nebo v rukách Máji. Yes, so we can decide. This is our free will. To si můžeme rozhodnout. To je naše svobodná volba. And this should be also our message to our children and of course to every living entity. A to by mělo být naše poselství našim dětem a každé živé bytosti. And we should also train our consciousness that ourselves that it is really so. A měli bychom taky trénovat i naše vědomí, nás samotné, že to tak skutečně je. Yes. So I will not read further because he continues in this mood and of complete dependence of Lord's mercy. A nebudu úplně číst teďka dál, Srila Prabhupada tady pokračuje v té náladě úplné závislosti na pánově milosti. He concludes that he has no devotion. A dochází k závěru, že nemá žádnou oddanost. And I have any knowledge. A říká, I don't have any knowledge. Nemám ani žádné poznání. But his name is Bhakti-Vedanta. Ale jeho jméno je Bhakti-Vedanta. That means he has devotion and knowledge. To znamená, že má oddanost a poznání. But he recognizes some quality in himself. Ale rozpoznává v sobě nějaké vlastnosti. And what is this quality? A co je tato vlastnost? He says, but I have strong faith in the holy name of Krishna. Říká, ale mám pevnou víru ve svaté jméno Krishna. According to Prabhupada's example, that should be also our hope to achieve such firm faith in the holy name of Krishna. A na základě Prabhupádova příkladu by to měla být taky naše hope. Naděje, že rozvineme pevnou víru ve svaté jméno Krishny. Because this is only hope in this material existence, especially in the age of Kali. Protože to je vlastně jediná naděje v této materiální existenci, zvláště v tomto věku Kali. Without holy name, nothing can be achieved. Bez svatého jména není možné dosáhnout ničeho. And as we stressed all the time that we should chant the holy name with complete dedication and focus. A jak jsme si říkali, je potřeba zpívat svaté jméno s plným odevzdáním a s velkou koncentrací. And switch off the smartphones and put them in another room. Vypnout telefony a dát je do vedlejších pokojů. And not to speak to anyone. A nemluvit přitom s nikým. And just chant the holy name. A jenom zpívat svaté jméno. Because this is our only hope that we can develop some relationship with the Lord. Protože to je naše jediná šance, že bychom mohli získat nějaký vztah s Pánem. And here that says, I have been designated as Bhakti-Vedanta, as we previously explained. Prabhupada zde říká, já jsem byl označen jako Bhakti-Vedanta, jak jsme už řekli. And now, if you like, you can fulfill the real purport of Bhakti-Vedanta.
A teď pokud ty si přeješ, tak můžeš naplnit skutečný význam slova Bhakti-Vedanta. So even if people consider us learned or devoted to Krishna, this is all illusion, because there is no power to be really learned and devoted to the Lord. A pokud nás lidi považují za oddané pánu a nebo Learned. učené, tak bychom měli vědět, že to nemá žádné opodstatní, protože my sami o sobě nejsme schopni být pěknými oddanými a mít velké poznání. So we can just pray to Krishna and of course to Srila Prabhupada and our spiritual masters, that he, the Lord, fulfills this, that we can one day act as his dedicated devotee. A my bychom se měli modlit ke Kršnovi a samozřejmě Srilovi Prabhupádovi a našim duchovním mistrům, aby Kršna nám umožnil, že se jednoho dne budeme moci stát jeho odevzdanými, oddanými. And I will conclude again with this Advaita Bhavan in Shantipur. A uzavřu to, vrátím se teďka zase zpátky k tomu Advaita Bhavanu v Shantipuru. And after several years, this keeper of this place saw that some white devotees were starting coming there. A po několika letech potom ten, co vydržoval to místo, co to tam měl na starost, tak viděl, že tam začínají přicházet nějací bílí oddaní. And he was extremely surprised, how is this possible? From where they're coming? A byl velice překvapen, jak tohle je možné, odkud se tady zjevují. And he asked them, who is your spiritual master? A on se jich zeptal, kdo je váš duchovní mistr? And they showed him Back to Godhead magazine. A ukázali mu časopis Zpátky k Bohu. And he realized that this is the person who was coming there praying fervently to Advaitacharya. A on realizoval, že to je přesně ten člověk, který tam chodil a intenzivně se modlil k Advaita Acharyovi. And he realized he did it. He succeeded. A došlo mu, a on to opravdu dokázal, on uspěl. He succeeded to fulfill Lord's and his spiritual master's desire. On uspěl v tom, že naplnil touhu pána a touhu svého duchovního mistra. Srila Prabhupada ki jai, Gaura Bhakta Vrinda ki jai, Nitai Gaura Premanande Hri Hri Bol. Please accept my